Megalarp 2011, ale jsou to hrábě. A to bylo čistý hovno, než dopadlo na to. Lubič, jak to, že nemáš jediný normální kostým? Ne, tohle je bombarďák. Ne, počkej, já musím ještě udělat pozu, základní. Je mi kosa jak svině. Tak se kurva hejbej. Jsou to hrábě. Že jsou do píči, vole. To je pěkně na hovno. Počkej, to už je na píču? Do piči, ty proč tam upadl zrovna teďka šroubek, jo. Ty vole. Kdo to tam dělá píčoviny, ty vole? Víš, ne? Kurva. To je v prdeli, ty vole. To si děláš kozy, ty vole. To je čurák, ty vole. Nechoď ke mně, ty debile. Ten bobroš je fakt dobrý, ty vole. To je na straně. No to nedělá vůbec poznat. Hele, ty to máš sice na straně, ale všichni to vidí přesně ve prostřed. To je piču. To není režisér, to je kochot. Na píču, na píču. To je co na píču. Takže nebudeš tápat teda. Tápej. Hrábě. Jsou to hrábě. Hrábě, prostě jo. Hrábě. Jsou to hrábě. Prší hleny. No tak to řekni. Co, prší hleny? Jo. Dobrý. Prší hleny? To spadnutí uděláme ještě jednou, jo? První pokus. Ne první, poslední. Jedem. Až to cvakne, jo. Připravit, pozor. Teď. Ty jsi zmrt, viď? To je proč to takhle pozdě, ty. A když jsem to měl udělat? No když to cvaklo, ne? To jde těsně potom, ne? Ale to bylo 21, 22. Tak to bylo pozdě, no. No, tak pojď. Stříhá pak, Roman. Dobrý. Kulomatná. Tak mám pocit, že ten skřítek bezpečí. Jo, byl jsem ho! Jaký jsi byl, vej? No ale jako...